Ten pilíř byl týden starý. A stálně 500. Nohy si zmyl? To já poznám. Hned se s tebou jinak jde. Musíš umět házet drobný oknem tak, aby ti dveřmi přišly stovky. Víš? Boha, cigán nemůže vidět krev! Stanu! Jsem slepej, kurva, slepej jsem! Král Václav má přece kopu dětí. A kdo tě brání vyvraždit celou rodinu a posadit si na jeho místo? Já! Důstojník polské armády a zabít krále! Vy mě urážíte, matko Ubu, a budete okamžitě uvržena do hrnce! Marie jeho představy označila za úchylné. A i když tento druh ženského pohoršení má vždy pobaví. U Karla se jedná o čistou fantázii. Nikdy orální sex nezažil. Cože?